Již po osmé se Trutnov stane centrem nového cirkusu. Uskuteční se zde totiž další ročník festivalu Cirkuf. A právě o něm si budeme povídat s Liborem Kasíkem, ředitelem společenského centra UFO. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Proč zrovna nový cirkus? Čím vás tak zaujal? Tahle otázka padla už několikrát, hodněkrát vlastně. A ve zkratce řečeno, já jsem před lety, když jsem přicházel do Trutnova, když jsme otvírali UFO, tak už jsem věděl, že chci přinést taky nějaký nový festival, který bude nejenom pro UFO, ale i do ulic Trutnova, který rozžije město. A měl jsem v hlavě několik takových vizí ze svých zkušeností, například Edinburghský festival, který se dá samozřejmě těžko srovnávat, protože je to obří akce. Ale další věci, další prostě inspirace, které jsem kdy vlastně měl možnost vidět. Ale ještě jsem si nebyl jistý, že to byl nový cirkus. A vlastně, až když jsme udělali první představení, tuším na podzim roku 2010, tak tady poprvé hrála cirkla Putika, tak vlastně jsem si in natura uvědomil, že UFO je ideálním prostorem pro nový cirkus. Taky jsme se o tom po tom představení bavili s Rostou Novákem. To představení tam perfektně sedlo, tenkrát to byla Laputika právě představení. A druhý den ráno, že jsem se probudil a bylo jasno. Nepřemýšlel jste někdy o tom, že byste se zapojil i třeba jako umělec? Ne. Že byste si nový cirkus zkusil sám na vlastní kůži? Tak ono to není žádná sranda, co si budeme povídat. Tohleto umění, cirkusový a akrobatické umění, že, na kterým nový cirkus stojí, tak to jsou poměrně jaksi náročné věci, ale jednou to tam viselo trošku takhle nad tím, prostě přemýšlelo se o tom, ale měl jsem se zapojit jako zpěvák, nikoliv jako akrobat. Jo. A nakonec jsme to teda, právě s Putikou to bylo, nakonec jsme se na tom úplně nedohodli, ale třeba není všem konec. Jo. Vy jste se v jednom rozhovoru sám označil za otce toho festivalu, respektive řekl jste, že festival je vaše dítě. Dělá vám vaše dítě radost? No tak dělá. Jako. Dělá mi obrovskou radost a opravdu tak cítím, že jsem jeho samozřejmě táta. A musím říct, že třeba teď v posledních letech třikrát jsme byli, žádáme na ministerstvo o peníze, že jo? A třikrát jsme vlastně skončili na prvním místě ze všech festivalů, který žádají z celé republiky a vlastně ze všech akcí tohoto žánru, kterých je zhruba stovka. Takže třikrát za sebou jsme takhle byli úspěšní na tom ministerstvu, letos dokonce oparník, tak já to nechci zakřiknout, aby to příští rok taky vyšlo, že jo? Ale je to pro nás strašně podstatný. I tahle ta podpora třeba zvenku, nejenom z Trutnova, no a samozřejmě vidím, když nám sem přijíždějí ty umělci celého světa, vidím, jak se jim v Trutnově líbí, jak se jim líbí UFO. A samozřejmě především, když vidím lidi z Trutnova, jak jsou šťastní při těch představeních, tak prostě člověk nic lepšího nemůže zažít. Jak náročné je pořádat takový festival? A teď myslím nejenom o tou organizací, ale právě i finančně. Tak není tajemstvím, že ten festival nás stojí kolem 3 milionů korun, je rozpočet. Samozřejmě ty peníze musíme různě pozbírat, ať už z těch grantů různých, ze vstupního, něco od sponzorů. No a takže ta suma, myslím si, že na to, jak ten festival je významný, tak ještě není tak strašná. A co se týče toho ostatního, tak samozřejmě je to standardní práce festivalová. V podstatě připravujeme hnedka, jak skončí, nebo už vlastně teď už připravujeme částečně i festival 2019. No. A to, co si myslím, že je na tom, co nám jako usnadňuje trošku práci v tom, že se můžeme pohybovat ještě v relativně malých rozpočtech, nebo že nám to neskáče někam, kam bychom nechtěli, je třeba to, že že máme to UFO, to je strašně podstatná věc. Protože například v loni tady bylo ohromně úspěšné představení Backbone australského souboru Gravity and Other Myths, což byla jako událost, dá se říct, světového významu v cirkuse. A to jsme si vlastně mohli dovolit proto, protože jsem se setkal dříve právě s touhletou kampaní,
Oni měli možnost seznámit se s UFem, líbilo se jim tady velmi, já jsem nabídnul rezidenci, takže oni tady zkoušeli to představení. A potom zase jsme si to strhli z toho honoráře, jo. Takže vlastně bychom si to těžko třeba mohli dovolit mít takovýhle soubory, kdybychom museli platit plný ceny. Jo. Jakým způsobem vybíráte účinkující? Jezdíte se osobně dívat na ta představení nebo třeba máte tým lidí a dáte na jejich doporučení? V cirku se musím říct, že jezdím sám. Jo. Je pravda, že teda začínali jsme s Šárkou Maršíkovou z Cirkeonu. S tou vlastně, já jsem tenkrát nebyl příliš zběhlý v tom novém cirkuse, takže jsme spolupracovali jako s dramaturgyní s Šárkou. No a vlastně ty poslední roky už vlastně si to dělám sám a je to jako moje doména, protože já ty představení vybírám a samozřejmě ne všechno v UFu takhle dělám já, že jo, jako veškerou dramaturgii, ale tohle to ano, jo. Jezdím, člověk to musí vidět, jo. Člověk musí vidět ty představení, musí vědět, co přiváží, samozřejmě musí vědět, co hrajou ostatní festivaly, kdy můžete, co můžete nasadit, některou věc třeba našerovat taky s jiným festivalem, který je okolo, ale zase ne tu hlavní si, jak si podržet pro sebe, aby třeba ten festival jako rostl i v očích těch zahraničních, dejme tomu promotérů, aby se na něj jezdili zase dívat, čím zase samozřejmě roste ten význam. A to všechno je taková jakoby zacyklená věc, nebo zacyklená, to je špatně řečeno, ale všechny ty věci se navzájem podporují a vlastně tím se ten festival, jak se zvyšuje jeho prestiž, jak se můžou zvyšovat i jako peníze, které můžete žádat třeba od toho ministerstva, takže to všechno jde ruku v ruce. Takže takhle nějakým tímhletím způsobem, ale v podstatě tohle je opravdu moje práce, ten výběr. No. Dokážete říct aspoň třeba orientačně, kolik těch představení jste za ty poslední roky viděl? No, hodně. Jo. Tak třeba vím, že když jedu na festival, který trvá nevím, 5 dní, tak denně vidím tak 5-6 představení. No. Tak dejme tomu, máme 25 představení, těch výjezdů je nevím, třeba taky 6, no, tak 150, plácnu třeba 150 i víc. Do Trutnova jezdí ty soubory opakovaně. Bratři v triku, Laputika. Máte problém je přesvědčit, aby přijeli, nebo naopak ty soubory se nechávají v tom kalendáři místo právě na cirkus, protože už s tím počítají a vystupují tady rádi? Tak samozřejmě tady vystupují rádi. Já si myslím, že to je normální věc, že každý novocirkusový soubor, no vlastně v každém žánru to asi je podobně, když je nějaký festival. Já myslím, že my jsme asi dobrý festival, co si budeme nalhávat, ale samozřejmě je asi normální věc, že s tím tak trochu počítají, samozřejmě čekají, že pozvu. Někdy se ozývají sami s tím, že by třeba chtěli udělat premiéru, letos máme jenom jednu, v loni jsme měli asi 3. Jo. Je to jak, kdy to vychází těm souborům. Že jo. Letos třeba nemáme, my teda bych řekl, ještě my zveme opakovaně především ty český soubory. Jo. Už i ty zahraniční samozřejmě některý už tady opakovali, ale tam je pořád množství z čeho vybírat, že jo. A takže je to spíš výjimka, když pozveme ten zahraniční po sobě, ale ta česká scéna je pořád poměrně malá, takže tam to ani jinak nejde. A zároveň my se profilujeme jako takzvaný český showcase, to znamená, že těm zahraničním promotérům, kteří sem přijedou, ukazujeme vlastně všechno, co se za ty poslední měsíce v Česku vylíhlo na cirkusové scéně, takže je i logické, že tyhle ty soubory se tady vlastně opakují a například tady Bratři sem jezdí, myslím, že každý rok tady snad byli a letos dokonce s 2 představeními. Pro změnu cirkla Putika poprvé letos nebude, což určitě lidi budou smutní, diváci budou smutní, no ale zase možná, že snad už můžu říct, že chystáme společně premiéru zajímavého projektu cirkla Putika v lednu nebo v únoru, teď nevím, 2019, takže to snad vynahradíme a zase na příštím ročníku už budou. No. Ale i z těch českých souborů budou zase lůzři třeba a vlastně spousta jako dalších, takže myslím, že tou neúčastí Putiky to snad neutrpí letos. No. Vy už tady odkrýváte ten program letošního ročníku, který bude od 31. května do 3. června. Kromě toho, co jste teď aktuálně doporučil, co vy si nenecháte ujít? Tak určitě bych začal tím zahraničním programem. Jo. Tam máme vlastně 3 představení, nebo 3 inscenace.
Asi tak jako největší událost bude představení Fauna, což je projekt, který mimochodem taky tady u nás zkoušel před rokem. Jo. A je to teda mezinárodní, australsko, britsko, já nevím, co, jaký ještě tam jsou performeři. No a v létě, v loni, vlastně oni tady zkoušeli někdy během léta, v červenci, tuším, a v srpnu potom získali v Edinburghu, což je největší trh festivalový, nebo největší trh představení tohoto a i mnoha jiných druhů na světě, tam dostali cenu Total Theater, což je něco jako, nevím, bych to připodobnil ke zlatý olympijský medaili. Takže tohle představení určitě bude jako lákadlo velký. No a potom musím teda říct, že trošku jsme měli problém letos, protože měli jsme mít australský soubor Cirka, což je velmi jako taky vlastně hvězdný seskupení. A bohužel se nám stalo to, že nám, ačkoliv jsme měli všechno na mailech potvrzeno a tak dále, tak prostě nám odřekli, nechci to tady teď rozebírat, proč, ale bohužel se to stalo a to považuji za jako velkou neserióznost toho souboru, ale musel jsem prostě narychlo najít náhradu, takže místo tady té renomované party vezeme mladíky z Austrálie, Time in Space, a je to jako velmi zase pro změnu jako nadějná parta, která se určitě lidem taky bude líbit. No. A určitě ještě zmíním 360 All Stars, což je zase strašně naspeedovaná věc. Projekce, rap, bicí, servíl, nějaký bajky a tak dále. Takový jako street cirkus a to bude zase takový adrenalin trošku. No. Každý rok je festival ozvláštněn nějakou akcí. Jednou je to společný průvod účinkujících obecenstva, jednou je to sraz co největšího počtu lidí s běžkami, pruhovaná výzva. Na co se můžeme těšit v tomto směru letos? No tak vlastně ten průvod jako takový letos nebude, ale u těch pruhů zůstaneme. Potkáme se zase v neděli a budeme se počítat, kdo přijde pluhován a bude k tomu taková jaksi akce. No a samozřejmě ten doprovodný program si myslím, že letos bude poměrně bohat a máme, jsou samozřejmě party, budou probíhat a v sobotu tuším druhého, jestli to říkám dobře, máme koncert například Midi Rebiket, takže kdo má rád electro swing, tak určitě nechť přijde na koncert, který začínáš někdy po 11. hodině večer. Myslím. Je ještě nějaké překvapení, na které se mohou diváci těšit, nebo které můžete už teď odtajnit? Tak myslím, že překvapení úplně ne. Opravdu všechno, co plánujeme, s tím už jsme vlastně jako vyšli a nic nebudeme jaksi skrývat do poslední chvíle. Ale myslím si, že pro mě osobně bude vždycky i překvapením to, jak že já jsem říkal, že ty představení všechny chci vidět. Jo. Ale například premiéru, když to premiéra, tak to vidět nemůžu. Jo. Tak letos máme taky jednu premiéru připravenou, jmenuje se to Bibi 2, a tak to jsem třeba já zvědavý, jak to bude vypadat. No. Ale já jsem ještě zapomněl jednu věc. Lidi, co se týče, jak jste se ptal na ten program, tak lidi, obecně diváctvo, má rádo skupinu Losers, Cirque Company, a ty bych teda taky chtěl zmínit, že přijedou se svým představením Collapse. A určitě ještě velmi oblíbení v Trutnově právě Bratři v triku. Tak ty mají novinku, oni jsou to dva kluci, že jo, a mají novinku s děvčaty, třemi, s kolektivem. Jmenuje se to Lov, že jo, to má mnoho významů, ten Lov. Jako mezi muži, ženami a vůbec ještě spoustu jiných. A to mělo teď premiéru, a to je vlastně ještě taky jedno představení, které jsem neviděl, ale které mělo krásné ohlasy, takže si myslím, že i tohle bude fajn. Tak já vám přeju početné publikum, hodně diváckých dobrých zážitků a ať se festival vydaří. Děkuju za rozhovor. Moc děkuju.